Já bych chtěla říct, že je krásný žít s Bohem. Každý den je pro mě moc vzácný a krásný a dnešní den obzvlášť. Moje srdíčko od rána se raduje. Včera jsem byla hrozně smutná, protože jsem byla navštívit moji neteř Aničku. Vypadala hodně špatně. Hned po návštěvě, po krátké návštěvě, protože byla hrozně vyčerpaná, nechtěla se obtěžovat, jsem šla za naším milým panem pastorem a poprosila jsem ho, aby šel za Aničkou, aby jí pomohl. A on za ní šel, ale měla jsem z toho dvojitou radost, protože i moje sestra Zlatá přijmula Ježíše a Ježíškou. Já jsem maximálně šťastná, mě Pán obdarovala každý den. Pustila jsem ho do svýho života a dějou se mi zázraky a já s tou pokorou děkuju, miluju Pána Boha. Chtěla bych poděkovat i Ivanovi, protože moje cesty mě k němu přivedly. A v životě není nic náhoda, všechno je tak, jak má být. A já se nevím, jak ti mám poděkovat, protože... Ano, ale ty jsi ten prostředník a moje cesty mě k tobě přivedly, aby si neuzdravoval jenom mě a moje děti, ale ty uzdravuješ i moji rodinu, i moje bratry a sestry. Aleluja. Evangelium ich uzdravuje. Sláva Bohu za to. Amen. Bratia a sestry, my sme boli včera k Aničke a modlili sme sa. Anička prijala Ježíša Krista, dala mu svoj život a ja verím, že všetko bude dobré, že bude zdravá, bude s nami. Prijala jej mamička, ktorá je tu. Jej mamička je tiež tu už a prijala aj ona Krista. Hej, ďakujeme Bohu za to. Halleluja. Boh robí svoju prácu aj dneska. Sláva Bohu. Ja chcem, aby detská služba by vyšla všetky deti. Poprosím všetky deti. Halleluja. Poprosím všetky deti. Halleluja. Miško, sláva Bohu. Bratia a sestry, pozvihnime svoju ruku a požehnajme ich život. Požehnajme ich. Pane Ježišu, ďakujeme Ti za naše deti. Požehnaj ich život. Pane Ježišu, ja prosím, aby Boží pokoj bol na ich živote. Pane Ježišu, ja ženám učiteľky, Pane, aby si ich požehnal mocne. Tak Julku, Bože, tak požehnaj aj Denisu. Ja prosím Boží pokoj na ich život a ochranu, Pane Ježišu. Ďakujem Ti za nich, že si nám ich dal. Nech sú požehnanie v ich živote. Ja prosím, Bože, ochranu Božiu nad ich životom. Ja prosím, Bože, aby rástli v láske a požehnaní. Aby, Pane Ježišu, žili zodpovedný život. Aby svojej mamke a svojmu otcovi boli na požehnanie. Tak ľuďom, tak aj Bohu. Ja Ti ďakujem za nich, Oče. Amen. Môžete odísť. Miško, a nie vyrušovať, ale učiť sa. Učiť